Čau. Vítejte u Mariána nového videa. Stop, ještě. Čau lidi, já jsem Valča a vítám vás u nového videa. Tentokrát natáčíme, je nás tady víc, jsme tady dva. Bum, čau lidi, já jsem Mariana, vítám vás u dalšího videa. Dneska je to společně s Valčou. Dneska budeme natáčet Gear and Friend, nebo Boy. No, Ale protože my jsme bratranec se sestřenici, tak budeme natáčet bratranec a sestřenice. Jo. Kdo by nevěděl, kdo to natáčel, tak to natáčel Gogo. Datel a Matěj a dáme. A Gogo a Luci, takže nám nezapomeňte do komentářů psát, že jsme copyrighty. Tak, kdy mám tady? No. Takže, Tak já začínám, ne? jo. Takže vysvětlete. Takže jde o to, že Valča třeba řekne, kdo je větší lama v Minecraftě a třeba já zvednu tu a ukážu, že Valča, takže to znamená, že si myslím, že Valča je větší lama. Musíme to vždycky poznat. Válu, tady vidíte válu. Ale to obracíme. Takže to jenom vidím, no, to tam bude normálně. Takže jdeme na to, takže Válu řekni. Kdo koho brzo přetáhne koštětem? Ale to je kdo koho, takže kdo toho druhého přetáhne koštětám. No, brzo. Já jsem se tady to. Ok, takže já Takže já si myslím, že jo, protože Marian už mě teď nestane. A já si myslím, že já, protože jsem začala mluvit do videa, roztahovala se tady a začala jsem video ty a neudělala jsi Ty jsi to. to chtěl? Neudělala jsi to ani. Ty jsi to chtěl? Ale já jsem ti říkal, tak třeba ty jsi zapomněla. Ty jsi to chtěl? Jo no, ale ty jsi zapomněla text. Aha, Neudělala a my jsi jsme si nějaký dohodli? Ne, ale to je jasný, ne, když víš, že já mám. To je jedno, dělej, jdeme zase. Ne, nevíš? Ok, takže další a já říkám, kdo je větší vůl. Takže to je jasný. To je jasný. Já vidím, co si Valča. Ale ale je větší vůl. Takže Marian je větší vůl, protože je sám o sobě vůl. Valče je větší vůl, protože je to vůl. Takže jdeme na další otázku. Valče říká. Takže kdo sedí na noze? Tak já si myslím, že já nic nebudu dát, protože nikdo nesedí na noze. Počkat. Před chvílí si seděl na noze. Jo. nic tam nebylo. Jo. Takže Marian, já si myslím, že Marian, protože Marian před chvílí fakt seděl Valče na noze. taky před chvílí seděla jako Když mám nohu takhle, tak to neznamená, že sedím na noze. Ale ty jsi měla. Když jsi měla takhle. A to neznamená, že nejsedím. A co? Ale neznamená to. Vidím, že se nejsedíš. Koukněte. Zase sedím Nesedíme na noze. vůbec. Ok, no. Sedíš. Kdo je větší bordelář? Tak proč si myslíš, že já? Protože to vím. Já si myslím, že ty. Jako myslím si. Nevidíš, Že ty. ty si to myslíš, ale nevíš. Tady Takže si to oba dva myslíte, máme tady videámy na bráchu, tady Valči, takže To máš jít je Valča po hlavu. je Valča bordelářka nebo ne? Takže potvrdil nám, že nejsem. ano. Takže nejsem. Marťo, je Marian bordelář?
No, občas. No, takže je. Ale ty seš taky. Bráchové to potvrdili. Ne, Jo, ne. já jsem menší než ty. Ne. Kdo je větší nenažranec? To je jasný, že Marian. To Já, my nemusíme musíš pořád to taky. ukázat. Musíš ukázat to, co si myslím. Ne. Ty si... Jakože tady ty dny moc nevím, protože já jsem předevčírem zvracel, takže já moc teďka jakože jsem nejet včera, ale tak to. A ty jsi víc nenažraná než já. A to dokážeš jak? Vydáme ne? Je Valča nenažraná. Ha. Takže to vidíš. A já taky nejsem nenažraná. Takže nikdo. Takže nikdo. Ale Valčka říká, že já taky nejsem. Takže nikdo. A babi je Valča Bortyláska. Nenažranec. Takže Oba nikdo. nejsme nenažranci. A je vydáme nenažranec. Je. Je vydáme nenažranec. A tamhle ten. Ale tak to má kousnou. No, Takže my nejsme zrovna. Dobrý, dobře jsme se sešli. To bylo dobrý, ale vtipný. Na to. To bylo taky dobrý. Tak pojď. Jo. Poslední. A pojď ještě. To už by stačilo. Ne? Takže lidi, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Odběr Valče, jaký máš kanál, nevím To zatím. bude v popisku videa. Takže lidi, mějte se a čus.